Vítejte u dnešního dílu archivních případů. Dnes si řekneme něco o manželském páru Fredovi a Rose West. Jedná se o pár sériových vrahů z Anglie, který má na svědomí vraždu nejméně 11 žen. Tento případ je také ukázkou toho, co se stane, když se najdou a dají dohromady dva lidé pocházející ze silně nestabilních rodin. Chtěla bych upozornit, že tento díl obsahuje citlivá témata a grafický obsah, a tak tento díl nemusí být vhodný pro slabší osoby či mladší posluchače. Prosím, zvažte, jestli dnešní případ budete poslouchat. Nejdřív asi začneme dětstvím Freda West. Celým jménem Frederick Walter Stephen West se narodil 29. září 1941 jako druhý z šesti dětí. Pochází z malého města Muchmarkle ve Velké Británii a narodil se do farmářské rodiny manželů Daisy Honey Hill a Waltera Stephena West. Fred byl maminčin mazánek a měli spolu velmi blízký až nezdravý vztah. Otec Freda byl na druhou stranu velmi brutální a násilnický, nejenom verbálně a fyzicky, ale také sexuálně. Právě kvůli jeho násilnické povaze se spekuluje o úmrtí jeho první ženy, která údajně zemřela na píchnutí včelou. Mnoho lidí si ale myslí, nebo myslelo, že je zatím něco trochu jiného, buď zabití nebo vražda, a píchnutí včelou měla být taková zástěrka. Tohle jsou ale pouze spekulace a nikdy se nic takového neprokázalo. Otec Freda ho také učil, že si v životě může dělat, co chce, dokud se na to nepřijde, čímž se Fred řídil do konce svého života. Všeobecně se dá říct, že Fredova rodina byla v mnoha ohledech zvrácená, už kvůli probíhajícímu incestu v jejich rodině. Fredův otec totiž údajně sexuálně zneužíval své dcery a navíc před očima Freda znásilňoval ženy a říkal mu, že je to v pořádku, a vtloukal mu do hlavy, že pokud nevyužije příležitosti ženu znásilnit, tak je hovorově řečeno blbec. Dál Freda učil, nebo spíš přivedl k sexu se zvířaty. Fredův otec nebyl pouze násilník, ale také obrovský manipulátor a pravdou je, že často lhal a i kradl. Matka Freda, Daisy Hannah Hill, ale nebyla o nic lepší. Byla hlavou rodiny, i když by se to tak nezdálo vzhledem k povaze jejího manžela, a bohužel měla také hodně problémů. Byla velmi striktní, měla hodně pravidel a také trestů a mimo to měla hodně sexuálních obsesí. Jeden večer, když Fredovi bylo asi 12 nebo 13 let, jeho matka ho pozvala k sobě do postele, kde ho poté sexuálně zneužila. Jedna z dalších traumatických událostí ve Fredově životě byla, když před všemi dětmi rodiče zabili prase. Tato událost byla pro Freda nějakým způsobem traumatická, ale zároveň v něm vzbudila zájem o smrt. Celá rodina chodila na lov, kde stříleli králíky, ale Fredovi bylo úplně jedno, jaké zvíře to bude. Prostě chtěl něco zabít. Fredovi se ve škole moc dobře nedařilo, a tak v 15 letech odešel ze školy jako téměř negramotný a následně začal pracovat na farmě. O dva roky později, v jeho 17 letech, byl účastníkem nehody, při které utrpěl vážné poranění mozku a byl jeden týden v komatu. Do hlavy mu museli kvůli úrazu operovat kovové tělísko. Právě po úrazu hlavy se Fredovo chování začalo měnit. Lhal, kradl a byl velmi agresivní a násilnický. Změna chování při těžkém úrazu mozku, nebo hlavy všeobecně, ale není u některých vrahů a ostatních lidí vykonávající trestní činnost ojedinělá věc. Vážné poranění mozku ale můžeme sledovat i u ostatních sériových vrahů, například John Wayne Gacy, Ed Gein, Jeffrey Dahmer, Ed Kemper anebo Richard Ramirez. U vážného poranění mozku totiž může dojít ke kognitivním změnám a také změnám v chování, což může vést i k zvýšené agresivitě, neschopnosti úsudku nebo třeba snížené kontrole impulzů. Tyhle tři zmíněné věci jsou pouze jedny z rizikových faktorů v účasti na trestném činu, včetně násilné trestné činnosti. Podle odhadů až 60% dospělých zločinců a 30% nezletilých zločinců v životě prodělalo takové poranění hlavy. Bylo taky dokázáno, že traumatické poranění mozku má nějaký vliv na trestní činnost a do určité míry zvyšuje pravděpodobnost zločinu nejméně o 50%. S Freda byl zkrátka úplně jiný člověk.
O 2 roky později údajně utrpěl další poranění hlavy, když chtěl dívce sáhnout pod sukně a ta ho zhodila z požárního schodiště. Fred byl opět v kómatu a to 24 hodin. Krátce po druhém úrazu hlavy byl Fred obviněn za znásilnění 13-leté dívky. Některé zdroje říkají, že tahle dívka byla jeho sestra. Fred trestu unikl, jak už byl zvyklý, a to hlavně proto, že se dívka bála vypovídat. Po tomto incidentu ho rodina vydědila a Fred musel jít bydlet k jedné z jeho sester. Našel si práci na stavbě, ve které ale moc dlouho nevydržel. Jeho šéf ho totiž přistihl u krádeže. Fredova rodina ho přijala zpátky a ve 21 letech se přestěhoval zpátky do svého domova v Much Markle, kde obnovil svůj vztah se svou bývalou přítelkyní Catherine Costello. Catherine byla také známá pod jménem Rena kvůli její profesi prostitutky. Fred v té době pracoval jako řidič nákladního auta a potkali se právě na jedné z jeho cest. Catherine, která byla mimo jiné i bývalá zlodějka, byla v té době těhotná s nějakým mužem z Pákistánu. I přesto se ale Fred a Catherine vzali a dítě si nechali. Později se jim narodila dcera Charmaine Carroll. Vzali se 2 měsíce po zahájení nového vztahu a poté se společně přestěhovali do Skotska. V červenci 1964 se jim narodila vlastní dcera jménem Anne Mary. Ve Skotsku se Fred živil jako řidič auta se zmrzlinou. Násilnická povaha Freda se začala projevovat již v manželství s Catherine. Jelikož chtěl trochu jiný sex než jeho manželka, vyhledával to jinde a svou manželku podváděl. Catherine pak začala Freda také podvádět a jeden den Fred Catherine udeřil. K nevlastní dceři Charmaine se také bohužel nechoval zrovna pěkně. Například se ho jednou zeptala, jestli by nemohla dostat zmrzlinu, jelikož pracoval jako řidič auta se zmrzlinou, a jako odpověď dostala malá Charmaine ránu do hlavy. Myslím, že z tohohle si můžete udělat obrázek o tom, jak se Fred choval ke své nevlastní dceři. O tom ale budeme mluvit ještě později. V roce 1965 jejich život ve Skotsku skončil poté, co Fred se svým autem se zmrzlinou přijal 4-letého chlapce. Neměl z toho žádný postih a opět se stalo to, na co byl zvyklý. Všechno mu prošlo. Jak už jsem před chvílí zmínila, jejich život ve Skotsku tímto skončil a tak společně s manželkou, dětmi, ženou jménem Issa McNeil, která jim pomáhala s dětmi, a Annou McFall, kamarádkou Catherine, se společně přestěhovali do města Gloucester, kde Fred začal pracovat na jatkách. Později se Fred a Catherine rozešli a Catherine odešla zpět do Skotska. Mezitím si Fred začal vztah s kamarádkou jeho ženy, Annou McFall, která s ním otěhotněla. Jeden den se Catherine rozhodla vrátit se k Fredovi. Ten musel schovat těhotnou Ann a naposledy byla viděna v roce 1967. Fred tvrdil, že se Ann přestěhovala do RV Park, kde i zemřela. Pravda ale byla úplně jiná. A to taková, že ve skutečnosti Ann zavraždil, její tělo rozřezal a později pohřbil. Tohle byla Fredova úplně první vražda, na kterou se ale přišlo jako poslední, a to v roce 1994. O tom si ale ještě povíme později. Spekuluje se, že Fred vraždil znovu, a to v lednu 1968, kdy z autobusové zastávky zmizela 15-letá Mary Bustholm. Tohle ale nikdy nebylo potvrzeno. Catherine se vrátila k Fredovi a společně se přestěhovali do jednoho autokempu. Jejich vztah se zlepšil, ale nakonec se Catherine rozhodla Freda zase opustit. Tentokrát s ním nechala i jejich 2 děti. Po čase se toto rozhodnutí Catherine rozložilo v hlavě, pravděpodobně i kvůli tomu, že věděla, jak se choval k Charmaine, a proto se snažila získat své 2 dcery do péče a sama o to Freda požádala. Bohužel to bylo naposledy, co byla Catherine viděna. Její tělo se našlo až v roce 1994, pravděpodobně byla Fredem uškrcena, ale příčina smrti nemohla být na 100% určena vzhledem k tomu, že se její tělo našlo až o 20 let později. Stejně jako v případě Anne bylo její tělo rozřezáno na kusy a dáno do několika černých pytlů, které byly později zakopány. V únoru po smrti jeho matky začal Fred měnit často zaměstnání a také se věnoval drobným krádežím. Usadil se až u pozice řidiče pro jednu pekárnu, kde potkal svou budoucí manželku a spolupachatele Rose West.
Nyní si povíme něco o Rose West. Rose West se narodila jako Rosemary Pauline Letts 29. listopadu 1953 v Devonu ve Velké Británii. Její rodiče se jmenovali Bill Letts a shodou okolností se její matka také jmenovala Daisy, celým jménem Daisy Gwendolyn Fuller. Matka Rose trpěla velmi silnou depresí a během těhotenství docházela na elektrokonvulzivní terapii, což je léčba elektrickými šoky. Jenom pro zajímavost, tato terapie se provádí i dnes, ale pouze v krajních a velmi závažných případech. Rose projevovala zvláštní chování. Například se kývala ze strany na stranu nebo se bouchala do hlavy o různé předměty již v raném dětství. Pravdou je, že tohle chování může být u dítěte známka několika věcí. Děti se takhle někdy i uspávají a je to i forma sebeútěchy. Můžou to dělat pro úlevu z bolesti, když jsou frustrovaní, pro pozornost, ale je to i známka problému ve vývoji, což byl právě případ Rose. Samozřejmě by tohle chování mělo být vždy prokonzultováno s lékařem. Postupem času u Rose bylo vidět několik mezer ve vývoji, ale rodiče Rose s tím nic nedělali a brali to na lehkou váhu. Zpoždění vývoje malé Rose bylo pravděpodobně způsobeno úrazem hlavy a údajně Rose nepoznala, co je špatné a co ne, a také údajně neměla ani různé pocity. V rodině Rose je i historie dalších duševních onemocnění, a to ze strany jejího otce Billa, který trpěl schizofrenií. Otec Rose měl prudké změny nálad a na manželku Rose a její sourozence byl velmi přísný. Nejvíce své nálady vybíjel na Rose a během jejího života ji i sexuálně zneužíval. Ve škole nebyla nejbystřejší a děti ji šikanovaly kvůli její nadváze. Když byla teenager, stala se více sexuálně aktivní a dokonce byla přistižena v posteli se svým vlastním mladším bratrem. Údajně se zapojovala i do sexu s otcem za účelem zisku. V 15 letech její matka od svého manžela odešla společně s Rose a bydleli u její starší dcery. Rose se ale po roce vrátila zpátky ke svému otci. Rose a Fred se seznámili kolem roku 1969, když bylo Rose pouhých 15 let. Seznámil se s ní na autobusové zastávce a nejdřív Rose o Freda nejevila žádný zájem. Fred byl údajně velmi okouzlující, ale hygiena mu nic moc neříkala. Skoro vůbec se nesprchoval a vůbec si nečistil zuby. Snažil se dostat Rose na rande, ale ta dvakrát odmítla. Fred byl ale ve svém životě zvyklý, že dostával to, co chtěl, a tak se snažil vytrvat. Třetí pokus byl ale úspěšný a tak šla 15-letá Rose s o 12 let starším Fredem na rande, kde spolu mluvili už i o sexu. Aby si Fred Rose získal, začal lhát o tom, že jeho ex-manželka ho opustila a nechala ho s dvěma dětmi. Během následujících týdnů začala Rose hlídat dcery Freda, ale byla to hlavně zástěrka proto, že se Rose chtěla k Fredovi nastěhovat. Po nějakém čase se Rose rozhodla, že je ta správná chvíle představit Freda svým rodičům. Její otec ale na první pohled viděl, že s Fredem není něco v pořádku a se vztahem nesouhlasil. Bylo to pravděpodobně i kvůli tomu, že byl Fred o 12 let starší než Rose, což je docela ironie vzhledem k tomu, že sám její otec se svou dcerou spal. Rose kvůli jejímu vztahu skončila v ústavu pro nezletilé a Fred šel mezi tím na 3 dny do vězení pro nějakou krádež. Po nějaké době se k sobě zase nastěhovali. Rodiče Rose s tímto vztahem nesouhlasili a proto se otec Rose snažil jejich vztah překazit za každou cenu. V roce 1970, když bylo Rose 16 let, šla na prohlídku k doktorovi, kde se zjistilo, že je Rose těhotná. Rose byla znovu předána sociálním pracovníkům, ale byla propuštěna z ústavu po dohodě, že půjde na potrat a vrátí se ke své rodině. Bohužel se tak nestalo a Rose se rozhodla si dítě nechat a vrátila se k Fredovi. Sestěhovali se spolu už natrvalo a 17. října 1970 porodila jejich první společné dítě jménem Heather Ann. O něco později si šel Fred sednout na 6,5 měsíce za krádež pneumatik. Rose tak skončila sama se 3 dětmi. Jak už možná čekáte, Rose nebyla ideální matkou a na své 2 nevlastní dcery, Charmaine a Anne Marie, byla velmi hrubá a docházelo ke slovnímu i fyzickému napadání.
V březnu 1971 Sharmin utrpěla velmi vážné zranění kotníku, které jí způsobila její nevlastní matka. Sharmin totiž na napadání dívek nereagovala, neukazovala žádné emoce a vypadalo to, že se vlastně nic neděje. A právě tohle chování Rose ještě více rozzuřilo. 15. června 1971 se Rose s dětmi šli podívat na Freda do vězení. Tento den viděl Fred Sharmin naposledy živou. Rose totiž jednu z jejich nevlastních dcer zavraždila a její tělo hodila do sklepa na uhlí, dokud se nevrátil Fred z vězení, což bylo až 24. června. Fred se měl totiž o tělo své nevlastní dcery po návratu z vězení postarat. Vzhledem k vztahu Freda k Sharmin, jeho reakce na smrt jeho nevlastní dcery byla vlastně nijaká. Jen nad tím pokrčil rameny a tělo Sharmin pohřbil na jejich zahradě nedaleko zadních dveří. Stejně jako u předchozích vražd v těle Sharmin chyběly nějaké kosti, což jsem zapomněla zmínit. Fred si totiž kosti svých obětí pravděpodobně nechával jako trofeje. Z nějakého důvodu Fredovou nejoblíbenější kostí byla češka, která chyběla v těle každé oběti. Chyběly ale i prsty u nohou a u rukou a nějaké kosti v zápěstí. 29. ledna 1972 se Rose a Fred vzali a s dětmi se přestěhovali do jiného domu na 25 Cromwell Street v Gloucesteru. Rose mezitím porodila druhé dítě a krátce po porodu se rozhodla, že se chce stát prostitutkou a přeměnila jeden z pokojů v jejich domě na pokoj, kam si vodila své zákazníky. Rose byla pravděpodobně bisexuální a údajně preferovala ženy. Docházelo k velmi násilnému sexu, k čemuž se přikláněl i sám Fred. Navíc ve zdech pokoje, kde Rose trávila čas se svými zákazníky, byly vyvrtané díry, aby se Fred mohl dívat na Rose a jejího zákazníka právě v aktu. O otci Rose jsme už mluvili a ještě se o něm teď zmíním. Otec Rose se totiž stal jedním z jejich pravidelných zákazníků. Dům, ve kterém Rose a Fred bydleli, měl obrovský sklep, kde si manželé chtěli vybudovat mučírnu. Fred tohle řekl i jejich sousedce jménem Elizabeth. Tato ale brala pouze jako vtip. Jeden večer se Rose a Fred vrátili pozdě domů a Elizabeth jim většinu hlídala děti a tak se ten večer zeptala, kde byli tak dlouho. Fred Elizabeth řekl, že byli společně s Rose venku hledat mladé pany. Elizabeth to opět brala jako vtip a nechala to být. Bohužel se později sama stala obětí Rose a Freda. Byla zdrogována a znásilněna. Později dokončili svou mučírnu ve sklepě a jejich první obětí v této místnosti byla jejich 8letá dcera Anne Marie. V tomto případě nebudu zacházet do detailu a půjdeme rovnou do roku 1972, kde si Fred a Rose našli podél silnice dívku, která byla na cestě domů od svého přítele. Dívka se jmenovala Caroline Owens a ve stoví jí nabídli práci chůvy. Krátce poté se k ním Caroline nastěhovala. Rose nové chůvě řekla, že je masérka, aby neměla podezření, že se v domě střídá tolik lidí. Fred se Caroline pochlubil, že je expert na potraty a kdyby někdy potřebovala pomoc, ví, kde ho najde. Fred se tímto chlubil docela často, ale byl chronický lhář. Mohlo to být i nějakým způsobem lákadlo, aby tak získali další oběti. Po nějaké době, kdy komentáře Rose a Freda na osobu Caroline přicházely všechny meze, se rozhodla odejít. 6. prosince 1972 ve stovi jeli po stejné silnici, kde Caroline našli, aby si přilákali zpátky. Bylo to účelově, protože věděli, že Caroline po této cestě chodí docela často od svého přítele. Zrovna ten den měli štěstí a Caroline opravdu byla na cestě domů od svého přítele. Zastavili se u ní a omluvili se jí a nabídli jí, že ji odvezou domů. Caroline omluvu přijala a nasedla k ním do auta. Caroline se posadila na zadní sedadlo k Rose, kde jí Rose řekla, že by si s ní chtěla promluvit jako žena s ženou. Fred se Caroline začal ptát na nevhodné otázky a samozřejmě na to nechtěla odpovídat. Za chvíli Fred zastavil a udeřil Caroline do hlavy, aby ji omráčil. Vzali ji do mučírny, kde ji znásilnili. Druhý den se Caroline zeptali, jestli by se k ním nechtěla vrátit jako chůva a Caroline pravděpodobně ze strachu souhlasila.
Po souhlasu Caroline okamžitě začala vysávat a dělat různé domácí práce jako důkaz, že u Westových doopravdy chce zůstat. Ještě ten den Rose a Caroline šly do veřejné prádelny, kde Caroline viděla možnost útěku. Utéct se jí nakonec podařilo a vrátila se domů. Své matce nic neřekla, ale samozřejmě si všimla, že má na těle modřiny a taky je zraněná. Nakonec dívka své matce vše řekla a šla na policii. Soud proběhl 12. ledna 1973, ale bohužel Caroline nebyla schopna svědčit a tak veškerá obvinění byla neplatná až na ublížení na zdraví. Rose a Fred Westovi byli shledáni vinnými, ale dostali pouze pokutu a každý musel zaplatit 50 liber. Jejich první společná vražda se stala pár měsíců po tomto soudu. Obětí byla 19-letá Linda Goff, která se přestěhovala k Fredovi a Rose domů taky jako chůva. K Westovým domů se přestěhovala 12. dubna 1973. 20. dubna ale Linda už nikde nebyla. Podle sousedů Linda děti byla a proto jí Westovi řekli, ať se odstěhuje. Linda se neukázala ani doma a taky její matka šla hledat. Šla právě do domu Westových, kde jí ale Rose řekla, že nikdy Lindu neviděla. Ironie je, že Rose v tu dobu, kdy mluvila s matkou Lindy, měla na sobě oblečení zmizelé dívky. Matka Lindy si toho pravděpodobně všimla, protože Rose si najednou zázračně vzpomněla, že jí Linda řekla, že se stěhuje někam pryč. Pravda ale byla, že ostatky Lindy se nacházely v garáži. Když se po letech našlo tělo Lindy, v těle chyběly kosti jako u předchozích obětí, tedy prsty u rukou a nohou a češka. U ostatků Lindy se našla i látka, kterou byla pravděpodobně uškrcena. Další obětí byla 15-letá Carol Cooper, unesená 10. listopadu 1973. Carol žila v dětském domově a zmizela v den, kdy šla se svým klukem do kina. Byla unesena z autobusové zastávky. Pravděpodobně se u Carol odehrál stejný scénář. Byla znásilněna a mučena asi týden a poté byla uškrcena. O měsíc později, 27. prosince 1973, byla zavražděna 21-letá studentka vysoké školy Lucy Catherine Partington. Mezi lety 1974 a 1975 byly zavražděny další tři dívky stejným způsobem. Tyto dívky se jmenují Therese Siegenhaler, Shirley Hubbard a Juanita Marion Mott. Těla těchto tří dívek byla později nalezena na pozemku domu. V roce 1977 se k ním do domu nastěhovala 18-letá Shirley Ann Robinson, která skončila v jakémsi vztahu s Fredem a Rose. Krátce poté, co Rose porodila svou dceru Taru, která nebyla biologickou dcerou Freda, ale spíše dcerou jednoho z jejich zákazníků, Rose zjistila, že Shirley je s Fredem těhotná a měla pocit, že se jí musí zbavit. A tak došlo k další vraždě. V roce 1978 Rose porodila další dítě a ten stejný rok otěhotnila i Fredova dcera, Anne Mary, a to právě se svým otcem, tedy Fredem. V srpnu 1979 se stala poslední vražda, která měla sexuální motiv. Obětí byla tentokrát 16-letá Alison Chambers, která byla také chůvou. Byla zavražděna stejně jako předchozí oběti a její ostatky byly pohřbeny na zahradě. Rose a Fred dokonce posílali rodičům Alison dopisy pod jménem oběti, aby nenabrali žádné podezření o zmizení jejich dítěte. Během let byly všechny děti Rose a Freda obětí násilí, jak fyzického, slovního, tak bohužel i sexuálního. Učitelé ve škole si povšimli podivného chování jedné z dívek a dokonce věděli, že její matka je prostitutka. Učitelé ale do situace z nějakého důvodu nezasáhli. Dcera Heather v 16 letech opustila školu a snažila se najít jakoukoliv práci, jenom aby zmizela z domu. Pokaždé, když jí přišlo odmítnutí žádosti o práci, proplakala celou noc. Druhý den vstala a fungovala úplně normálně, jako kdyby se vlastně nic nestalo. O pár dní později Heather ze dne na den zmizela. Fred a Rose řekli ostatním dětem, že jí nakonec byla nabídnuta práce a odstěhovala se. Když ostatní děti zlobily, Fred jim často vyhrožoval, aby se chovali normálně, jinak skončí jako jejich sestra Heather pod verandou. Říkal to jako vtip, ale bohužel vtip to nebyl.
V roce 1983 měla Rose již 8 dětí a z toho 3 pravděpodobně nebyly Freda. Vzhledem k povaze Rose a Freda pro ně děti byly nástroje k zneužívání. Mohly tak společně týrat a zneužívat více lidí a jak už bylo řečeno, ani jeden z nich nebyl dobrým rodičem. Rose byla pravděpodobně ta přísnější, jelikož Fred se moc do výchovy nezapojoval. Mezi lety 1972 a 1992 až 1993 byly děti přijaty na pohotovost v místní nemocnici asi 31krát. Všechna tato zranění byla vysvětlena lékařům jako nehody a podobně a tak s tím nikdo nic nedělal. V roce 1992 měli Fred a Rose 11 dětí. V této době došlo k prvnímu znásilnění jejich 13leté dcery Louise jejím otcem. Louise se šla svěřit své matce, ta jí ale na to odpověděla, že si o to říkala. Louise se o tomto problému svěřila své kamarádce, která to řekla své matce a ta zavolala policii. V srpnu 1992 byl prohledán dům ve Stových v rámci odcizeného majetku. Ve skutečnosti ale hledali známky a důkazy o zneužívání dětí. Policie v domě nic nenašla, ale Louise u policie vypověděla vše, co se dělo. Druhý den si pro děti přijela sociálka a ty nejmladší byly umístěny do pěstounské péče. U všech dětí se také provedla lékařská prohlídka, která ukázala známky týrání jak fyzického, tak i sexuálního. Děti zpovídala policie a všechny u výslechu řekly o výhruškách, kterých se jim dostávalo, že skončí pod verandou stejně jako jejich sestra Heather. Celý případ se začal vyšetřovat a vedoucím případu byla detektivka Hazel Savage, pro kterou byl Fred West velmi známá firma. Mluvila s Anne Mary, která v té době byla dávno z domu, vdala se a žila si svůj vlastní život. Detektivovi Savage řekla úplně všechno, co se v domě dělo. Tím pádem měla policie důkazy, aby mohla obvinit Freda a Rose West za zneužívání dětí. Detektiv Savage měla všechny důkazy, aby mohla obvinit Freda a Rose West za zneužívání dětí. Musela se ale také podívat na případ Charmaine, Catherine a Heather. Detektiv Savage také zjistila, že podle pojištění a daní Heather nikdy nepracovala. Fred West byl ve vězení za 3 znásilnění, což se později změnilo na obvinění z vraždy. Rose věděla, že si pro ní policie dřív nebo později přijde a pokusila se předávkovat. Našel ji ale její syn. V jednu dobu to vypadalo, že celý případ nebude vyřešen, jelikož dcery Westových, Louise a Anne Mary, odmítly vypovídat u soudu. Jejich výpovědi byly velmi důležitým důkazem, bez kterého by byl soud prohraný. Obě dívky ale odmítly vypovídat a tak Fred a Rose West byli zproštěni viny. Ale děti zůstaly v pěstounské péči. Fred a Rose měli dovoleno se s dětmi vidět, ale pouze za dozoru. Policie aspoň mezi tím dostala povolení k prohledání domu. 24. prosince 1993 se před dveřmi domu na 25 Cromwell Street objevila policie s povolením k prohledání domu. Když jim Rose West otevřela dveře, věděla moc dobře, co jí čeká a měla hysterický záchvat, kdy křičela na policisty a na svého syna a prostě úplně na všechny. Když se Fred vrátil z práce a mluvil s policií, snažil se policii obvinovat, že jsou na něm zasedlí kvůli jeho historii. Fred také tvrdil, že řeči o tom, že by jeho dcera Heather měla být pohřbená na jeho pozemku, jsou jenom lži. Fred řekl svému synovi, který v té době už chodil do práce, ať prodá dům, vezme s sebou Rose a ať vydělá co nejvíc peněz, protože udělal něco hodně, hodně špatného. Když druhý den přišla k ním domů policie znovu, Fred West se ke všemu přiznal, protože věděl, že už jde do tuhého. Vzali ho na policejní stanici, kde Fred poskytl výpověď s přiznáním o uškrcení Heather ve vsteku a k rozřezání jejího těla. Trval na tom, že jeho žena Rose o ničem nevěděla. Dokonce jim nabídnul, že jim ukáže, kde na zahradě se tělo Heather nachází. 26. února se našla lidská stehenní kost na místě, kde Fred trval, že tam určitě není Heather pohřbená. Našly se odpadkové pytle s lidskými ostatky. O několik hodin později bylo díky zubním a nebo taky čelistním záznamům potvrzeno, že se opravdu jedná o ostatky Heather West. Na zahradě ten den našli ještě 2 další těla a policie se rozhodla, že by měli prohledat celý dům. Fred napsal policii dopis, že by se chtěl přiznat k dalším 9 vraždám.
Mezi 5. a 8. březnem našla policie dalších 6 těl, které ukazovaly známky týrání. Fred se i ve vězení snažil, aby to vypadalo, že je Rose nevinná a že to celé spáchal sám. Policie ale Rose zatkla 20. dubna 1994. Zpětně ji totiž obvinili ze znásilnění 11-leté dívky a napadení 8-letého chlapce v 70. letech. 25. dubna byla obviněna z vraždy Lindy Goff. 6. května 1994 Rose a Fred West byli oba dva obviněni z pětinásobné vraždy. Rose trvala na své nevině. Fred West se ale přiznal i k vraždě své nevlastní dcery Charmaine, i když je zavraždila Rose a bývalé manželky Catherine Costello. Fred také řekl, že ví, kde je pohřbeno tělo Annie McFall, ale odmítl se k této vraždě přiznat. 20. června 1994 byl Fred West obviněn z 11 vražd. Rose West byla obviněna z 9 vražd. O pár dní později byl Fred West obviněn ještě z jedné vraždy a dohromady byl tedy obviněn z 12 vražd. Fred West celé měsíce Rose bránil, ale ta ho ignorovala a chovala se k němu velmi chladně. Dokonce i veřejně řekla, že Freda nenávidí. Fred West strávil několik měsíců ve vězení Winston Green v Birminghamu, kde ho monitorovali kvůli sebevraždě. Po nějakém čase bylo zhodnoceno, že Fred již pro sebe není nebezpečím, a tak ho přesunuli do jiné cely. 1.1.1995 se ale Fred West ve své cele oběsil. Bohužel, právě kvůli tomuhle Fred West nikdy nešel k finálnímu soudu a utekl tak před rozsudkem sebevraždou. Rose West u soudu stála 5. října 1995 a byla odsouzena za 10 vražd, včetně vraždy Charmaine. Obvinění ze dvou znásilnění a útoku na mladé dívky bylo staženo. U soudu také stálo několik lidí, včetně dcery Anne-Marie a dvou dalších dívek, které trvaly na tom, že Rose byla mnohem brutálnější než Fred. Rose u soudu neprojevila žádné emoce ani pocit viny. Obhájce Rose se snažil hodit vinu na její dětství. Rose taky tvrdila, že nikoho z lidí pohřbených ve sklepě neznala. Soud měl ale člověka, který měl vše změnit. Janet Leach, která byla přiřazena k Fredovi West během jeho pobytu ve vězení, byla přítomna například u výslechu a Fred se jí mohl kdykoliv ke všemu přiznat anebo se s něčím svěřit. Hodně jí věřil a řekl jí vše, co se během těchto let dělo. Janet Leach se ale bála něco říct, jelikož si myslela, že jde o důvěrné informace a vysoký stres jí způsobil mrtvice. Po smrti Freda West se ale rozhodla, že půjde k soudu vypovídat. 20. a 21. listopadu 1995 se porota rozhodla shledat Rose West vinou ze všech 10 vražd. Byla odsouzena k doživotnímu trestu a sám soudci řekl, že by Rose nikdy neměla být propuštěna. Rose byla umístěna ve vězení HM v Durhamu, kde v 90. letech shodou okolností potkala vražedkyni Myra Hindley, která během 60. let zavraždila společně se svým partnerem Ianem Bradem asi 5 dětí. Po nějaké době byla Rose West převezena do vězení Low Newton a v červnu 2019 ji převezli do Newhall ve městě Wakefield. Ve vězení Newhall, kde tedy byla převezena v červnu 2019, je i dnes. Rose West také během pobytu ve vězení podstoupila změnu jména na Jennifer Jones, aby se tak podle jejich slov distancovala od toho všeho, co udělala. Abychom nějakým způsobem tento případ uzavřeli, Rose West byla odsouzena na doživotní vězení a momentálně pobývá ve vězení Newhall ve městě Wakefield, kam byla převezena v roce 2019.